Vítám vás u Edo News, pravidelných informací z finančního světa od skupiny Edo. 7%. Česká národní banka ponechala dvoutýdenní reposazbu na stávající úrovni. 16 000. Všichni věřitelé padlé Sberbank mohou mít už v prosinci zpátky své peníze. V případě, že nikdo nepodá odvolání na rozhodnutí insolvenční správkyně Jiřiny Lužové, tak se 57 miliard připíše zpět na jejich účty do konce tohoto roku. 6,1%. Průměrná nabídková sazba hypoték k 5. listopadu dle Hypoindexu. $3,786. Cena kakaa se kvůli obavám z nedostatečné produkce vyšplhala nejvýše za 44 let. 200 korun. Tolik by mohlo v budoucnu stát vjezd autem do části území Prahy 1. Návrh projednává pražská koalice. Hlavním důvodem je uvolnění dopravy a zlepšení průjezdu tramvají, které ve špičce nabírají zpoždění. Česká národní banka nechala sazby beze změny. Střadatelé se radují. Ti, kteří vyhlíží refinancování hypotéky, jsou stále v napětí. Nová makroekonomická prognóza ČNB naznačuje start snižování úrokových sazeb ve čtvrtém čtvrtletí letošního roku. Guvernér České národní banky Aleš Michl dále upozornil, že inflace za říjen bude citelně vyšší kvůli technickému faktoru loňského úsporného tarifu. Vyšší inflace v říjnu by tak neměla být důvodem k případnému nesnížení úrokových sazeb ke konci roku. Investorům zůstává příležitost uložit peníze s velmi nízkým rizikem a zajímavým výnosem skrze tzv. Repofondy. Při snižování sazeb však výnosy v těchto fondech budou klesat. Investiční společnosti reagují a začínají nabízet fondy, které vaše peníze z krátkodobých úrokových sazeb začnou postupně přesouvat do státních dluhopisů a ty budou z klesajících sazeb naopak profitovat. Pro konzervativní investory může jít o zajímavou možnost, jak zachovat vyšší výnos. Za celou skupinu Edo vám přeji krásný listopad a budu se na vás těšit u dalšího prosincového vydání Edo News.